Lidský mozek představuje pro vědce stále největší záhadu. Neurovědci spolupracují s psychologi, neurologi, neurochirurgi a psychiatry, aby pochopili, jak miliardy nervových buněk mozku dokážou ovládat pohyby našeho těla, vnímat okolní svět a vytvářet stále nové a nové myšlenky. Zvu vás na další ročník festivalu Týden mozku, kde vás naši přední odborníci seznámí s tím, jaké nové objevy přinesl výzkum mozku u nás a ve světě.